Krásný fotbalový večer obrázkem z pražského arenu, kde bohužel prší, takže podmínky nejsou úplně ideální, ale každopádně se těšíme na poslední vystoupení Slávie v Lize mistryň v tomto ročníku. Už je to jasné, že Slávia se nemůže kvalifikovat do další fáze, nemůže skončit na prvních dvou místech, ale může za schody jistých okolností přeskočit St. Pölten v tabulce. Dnes hostí AS Řím, fotbalistky AS jsou v Praze už po druhé, protože na podzim hráli na Spartě kvalifikaci Ligy mistryň. Tady se podíváme na tabulku skupiny B. V čele je Wolfsburg, má 11 bodů, AS Řím 10 bodů, dále St. Pölten, rakouský celek 4 body a slávistky nazbírali body 2 za poslední dvě remízy v Lize mistryň se St. Pöltenem a také na půdě Wolfsburgu. K tomu se samozřejmě budeme vracet. Tady vidíte tu nepřízeň počasí v Praze, stejně jako ve většině České republiky se hodně oteplilo. Ty minusové teploty už jsou minulostí, je 8 nad nulou a to znamená, že trávník, no uvidíme, v jaké kondici bude trávník, protože je z brusu nový, čekalo se na něj, až tento trávník více zakoření, jakmile skončila sezóna fotbalistům Slávie, tak došlo k jeho výměně a tak je to poprvé, co dnes se na tomto novém trávníku bude hrát fotbal. Vše už se chystá na začátek zápasu, až oba dva celky přijdou na trávník. Mluvil jsem o tom, že hráčky AS Řím už v Praze nastoupili, prohrávali na Spartě 0-1, ale ve druhém poločase, respektive v závěru, zápas otočili, vyhráli 2-1 a udělali si dobrý výsledek do odvety, kterou taky zvládli, ale taky prohrávali. Takže zkušenosti s českým týmem AS Řím má. Navíc je to debutant v Lize mistryň v základní skupině. A v tom prvním vzájemném zápase se Sláví, kdo jste mohl sledovat ve společnosti DAZN nebo na YouTube tento zápas, tak se si obrázek udělali sami. Slávistky hrály hodně odvážně, měli šance, ale bohužel inkasovali jeden gol. Slávia prohrála tenhle zápas. Uvidíme, jak se bude dařit českému týmu v souboji s velkým favoritem a také týmem, který ještě bojuje o první místo ve skupině nedálku s Wolfsburgem, který hraje se St. Peltnem. Je dobrou zprávou pro Karla Pitáka a pro fotbalovou Slávy, že už se uzdravila Martina Šurnovská, jedna z klíčových hráček ve středu zálohy, protože ona je ta hráčka, která distribuje balony, která získává míče a je mozkem akcí hry Slávie. A dnes po zranění nastoupí poprvé v základní sestavě. Gabriela Šlajsová je taky v základu. Karel Piták o tom hovořil před zápasem. Naznačoval, že uvidí, kolik to holky vydrží. Dá se tedy předpokládat, že to nebude na 90 minut. Ale momentálně Slávia nastupuje s tím nejlepším, co má k dispozici. Tereza Krejčíříková a také Tereza Ševěčková k dispozici nejsou. Ty jsou dál zraněné. Viděl jsem před zápasem Terezu Ševěčkovou. Měla pravou nohu v ortéze. Oberlích přijela na stadion. No a tady už se díváme na tváří hráček AS Řím. Trenér Alessandro Spugna hodně pozměnil sestavu oproti minulým utkáním. Na soupisce pro tento zápas je asi největší hvězda, Brazilka Andresa Alves. No, tady sledujeme Terezu Kožárovou, která prožila zápas hodně nevšední pro ní, protože ona je útočnice a ve Wolfsburgu před týdnem se vlastně do pořádného zakončení nedostala, protože slavisticky hráli na remízu, evidentně nechtěli otevírat hru.
a nakonec se jim podařilo ubránit senzačně remízový stav 0-0. Domácí hráčky německého týmu 35krát vystřelili v zápase proti jednomu pokusu Slávie. Tady tedy základní sestava Slávie v brance Olivia Lukášová, dále Šlajsová, Necidová, Bartovičová, Kýrová, Kýnová, Tenkrátová, Růžičková, Šurnovská, Vesela a v útoku Tereza Kožárová, která se tedy posunuje úplně na hrot oproti tomu minulému zápasu, kdy hrála v záloze. Hlavní rozhodčí tohoto utkání je Lizy van der Helmová z Nizozemska. Kapitánkami obou celků je Diana Bartovičová a také Kamelia Česarová, to je rumunská brankářka AS Řím. No a sestava římského AS, tedy hostujícího celku, se objeví za malou chvíli. A Bartoliová je opravdu jednou z legend tohoto týmu. Tady je tedy základní sestava v rozestavení 3-5-2. A v útoku nastupuje dvojice Haugová a Jačintiová. Tereza Kožárová už je připravena na rozehrávku, která načne tento duel Ligy mistryň. Martina Šurnovská už posílá balon dopředu. Tady je Růžičková, která se postarala o střelecký úspěch Slávie v Lize mistryň, o ten jeden jediný gól. No a Slávia vlétla na svého protivníka, hned ostra. Slyšíte potlesk té jedné tribuny hlavní, která je otevřená. Pak ještě tribuna sever, tam vidím také diváky, ale nepřišlo jich moc. Čekal jsem trošičku lepší návštěvu v Edenu. Italský celek naposledy dokázal porazit St. Pölten 5-0, ale dlouho to bylo 1-0. Střelecky to nebylo ono, až v 82. minutě přišel druhý gól a pak se to sypalo. Jeden gól za druhým a nakonec z těch branek v síti St. Pöltenu bylo 5. Tady Olivie Lukášová, ta si připsala na půdě Wolfsburgu 13 úspěšných zásahů. A když si vzpomenu na střelecké pokusy Jonsdottirové nebo Alexandry Popové, tak hodně dlouho se tyto fotbalové dámy držely za hlavu, co neproměnili v tomto utkání. A Eva Pajorová, ta nejlepší střelkyně Wolfsburgu, se vlastně ani do ničeho nedostala. Teď ale první střelecký skákavý pokus už je v náruči brankářky Olivie Lukášové. Která teď volí dlouhý nákop na Kožárovou. Ta prodloužila za sebe, ale 20letá Kristina Růžičková míč nedokázala zpracovat. Lionová na pravé straně si udělala prostor a má tam hráčky v náběhu, ale tohle bude dlouhé na Julianovou. Ozývají se fanoušci Slávie. Valentina Giacintiová, 28letá fotbalistka,
by měla znamenat velké nebezpečí pro obranu Slávie. Červenobílý tábor zatím vyčkává na své polovině a nechává tvořit hráčky AS. To je dobrá přihrávka doprava do volného prostoru. Lianová, no a první velká šance. Není to gól. Olivie Lukášová má balon v náruči. Tak ve čtvrté minutě už jsme viděli velkou gólovku na straně římského AS. A teď jako kdybychom se vrátili o týden zpátky na zápas proti Wolfsburku, něco podobného, tam také bylo hned v úvodu utkání. No a padla právě Valentina Čačintiová, 28letá fotbalistka, která hostuje, která hraje za AS Řím, ale předtím působila například v AC Milan, Atalantě Bergamo, Neapoli. Bartoliová. Ta je 31 let a patří těm nejzkušenějším fotbalistkám v hostujícím dresu. Háviová. Haugová. Lianová se k míči nedostala, protože teď dobře zafungovala spolupráce Růžičkové, která ale volí moc, řekl bych, tak netakticky malou domů, a tak musela Olivie Lukášová balon vykopávat. Kolmacová, Linariová, Bartoliová. To je dobrá přihrávka na Lianovou. Ta si vede míč na levou. Teď zase kapitánka Elisa Bartoliová. Offside. Zara Kramžarová ze Slovinska byla v offsideu. Tady sledujeme hlavního trenéra AS Řím, Alessandra Spuňu. A tady je Karel Piták. V letošním ročníku Ligy mistryň hráčky Slávie dali jenom dva góly. Ten jeden velmi důležitý v kvalifikaci proti Valuru. Byla to právě Tereza Kožárová, která střelila gól. No a ten druhý proti St. Peltonu, který znamenal nakonec remízový výsledek 1-1, a dávala ho Kristýna Růžičková. Ale jinak je to málo na to, že Slavia má za sebou 5 zápasů, tak v základní skupině jeden střelený gól. Určitě Karel Piták by si představoval lepší ofenzivu, ale těžké je, když hrajete proti takovýmto velkým týmům, tak se spíše soustředíte na obranu. Nicméně proti St. Peltonu měli slavistky hlavně i v tom domácím utkání skórovat. Michala Kýrová se dostala pod tlak hráček AS, které dobře napadají. Kramžarová, no a bude to rohový kop. Tady je Diana Bartovičová. Kapitánka Slávie. Na webu Slávie si můžete přečíst její rozhovor a také názory na to, jak dělat kapitánku týmu po té, co skončila
A Blanka Pěničková s aktivní kariérou. To byla zajímavá střelecká etída, která ale gólem neskončila. Balón šel nakonec nad a tak Olivia Lukášová zasahovat vůbec nemusela. Ale podíváme se ještě jednou na to, jak Benedetta Lionová, 23letá ofenzivní hráčka, dokázala vypálit. Měla tam hodně prostoru k zakončení, to by se stávat nemělo. Tady máme tuhle 23letou fotbalistku, která má smlouvu podepsanou s AS ještě na další dva roky. Šurnovská. Necidová. Ale pokazila rozehrávku. Julianová, ale balón už také odskočil tam, kam neměl. Tak se Emilie Hávová nedostala k míči. To je norská fotbalistka. Teď Slávě musí rychle zpátky. Bartovičová. Růžičková. To bude out pro Slávy. Růžičková to udělala velmi dobře. Nevzdala se souboje. Šla pořád za míčem. Kýrová. Při sobě má Bartoliovou. Teď už hraje Růžičková a hra se otáčí. Škoda téhle ztráty. Bartoliová. Linariová. Háviová ještě stihla míč, u něj je Veselá, která fauluje, no pomohla si rukama, to je jasný faul. Budeme svědky volného přímého kopu. Denisa Veselá má dnes už trošku jinou úlohu na trávníku, protože Gabriela Šlajsová je zpátky v základu, tak se může posunout do záložní řady a může myslet více na ofenzivu, což je pro ní vlastní, ale podpora Gabriely Šlajsové na pravé straně je velmi důležitá, hlavně směrem dopředu, protože i ona umí vyvést balón. No a teď už si Olivia Lukášová musí stavět hráčky před sebou, protože tohle je možnost, která se dá vyřešit třeba i přímou střelou. A to se tak děje, Lukášová vyboxovala míč. Tady je Šlajsová, která musí postoupit souboj, ale Slávia se teď už ubránila a může naopak zahrozit z nějakého možného protiútoku. Růžičková předvedla i techniku, kromě tvrdosti a důrazu. A dokonce bych řekl, že tak elegantně z toho vybruslila znovu Růžičková. Kýrová. Tady je Gabriela Šlajsová, která se teď ocitla na levé straně, což je pro ní hodně nezvyklé. Pozor na tuhle situaci. Ještě je hodně nebezpečno v pokutovém území Slávie. Bartoliová. Kramžerová balon nedostala, ale teď je úplně volná. Může i takto v klidu odcentrovat. A tohle bude rohový kop.
Veselá hlavičkovala, nevěděla, kdo stojí za ní, tak řekl bych zbytečný rohový kop ve 13. minutě. Rozehrává Julianová. A teď se Veselá nenechala obejít. Sledovali jsme Bernadettu Lyonovou, která hýří velkou aktivitou v úvodu zápasu. Je Linariová. Čtyři tituly a čtyřikrát vyhrála pohár ve své kariéře v Itálii. Čírová. Tenhle balon zřejmě skončí v autu, alespoň s tím počítala Elisa Bartoliová. Linariová. Kolmacová, to je švédská obránkyně v dresu AS. Bartoliová. Lianová. Zblokovaná střela. Tady byla ještě Šurnovská, která byla faulována před zraky hlavní rozhodčí. A nemohla tak postupovat dál, tahle slovenská reprezentantka. Tady jsme viděli ještě jednou zákrok. Lehce přišlápnutá kopačka ze zadu způsobila to, že Šurnovská nemohla pokračovat dál. Olivie Lukášová chce vykopávat, ale zatím nebylo komu, tak až teď balon letí dopředu. Karel Piták taky před zápasem hovořil o tom, že AS Řím není tak kreativní, jako je Wolfsburg. Ale zatím se Slavia spíše brání v tomto utkání. Bartoliová. Ostrá přihrávka doleva. Tohle vůbec nebylo špatné, co teď převedli hráčky AS Řím. A hodně nedorazů v obraně Slávie. A všechno nakonec vyřešil praporek asistentky rozhodčí nad hlavou, protože je odmávaný a také odpískaný offside. Tak to velké nebezpečí už je zažehnáno. Ale v jednom momentu se tam ocitla úplně sama 23-letá norská fotbalistka Sofia Haugová. A rozehrávat tak bude znovu Olivia Lukášová. Kdo sleduje ženský fotbal pravidelně, tak samozřejmě ví, jak si stojí Slavia v domácí lize. Jenom to připomenu, že Slávia je o bod druhá za Spartou. Tak ještě domluva. Míč už není v pohybu a tak Slávia může rozehrávat. U balónu je nakonec Diana Bartovičová. To je nacvičená věc, míč na Terezu Kožárovou, která by chtěla hlavičkou posunout balon za sebe. To se jí ale nepodařilo. Lianová.
Tak byla přistrčena Růžičkovou, ta přerušila takticky útok AS. Výkony této 20-leté fotbalistky jsou velkým příslíbem do budoucna. Julianová. Kolmacová. Linariová. Julianová. Linariová, dobrý náběh na pravé straně, ale už nestačila naštěstí kopnout do balonu a odcentrovat. V 19. minutě, tak zatím čekáme na nějakou možnost na straně Slávie. To hosté už si vypracovali dvě zajímavé situace a Olivia Lukášová už musela předvést svoji pohotovost, umění. Kínová propásla balón a dopředu tak může AS a velmi dobrý náběh ve velkém počtu. No a je to, už jsem chtěl říct první gól, ale není to naštěstí, protože Giacintiová mířila vedle. No a hodně se teď sama na sebe zlobí, protože tohle byla pozice, kdy na chvíli byla úplně volná. Tam se nedohodla Bartovičová a Kínová a viděli jste Dianu Bartovičovou, jak to hlasitě dávala najevo svojí spoluhráčce. Tady je Lianová. Zatím jsou pohybově na tom lépe hráčky italského celku. Ale Růžičková teď odzbrojila Bartoliovou. A nakonec i dobře přihrála. A Šudovská může dopředu a to je její velmi silná stránka. Souboje jedna na jednu Šudovská, ale teď už fyzicky ten konec akce nezvládla. Myslím, že už tady měla přijít přihrávka na své spoluhráčky. Byla tam Tereza Kožárová i Gabriela Šlajsová vyjela dopředu. Šudovská už dlouho držela míč a pak jí chyběly fyzické síly. Julianová. Růžičková, ale je tady sama. Pustila se do velkého souboje a ještě vyhrála. Nakonec balón pro Slávy. Tady je Martina Šudovská. Zara Kramžerová, slovinská fotbalistka, ji odebrala balón. Michala Kýrová vhazuje. Kožárová, Kýrová. A teď jde levá obránkyně rychle dopředu. Šudovská má to na střelu. Zblokovaný pokus. Ještě Kýrová. Kýnová. Růžičková. Ta se znovu protancovala s balónem přes dvě protihráčky. Šudovská. Veselá. No, myslela to zajímavě třeba na Terezu Kužádovou, ale balon šel trošku jinam. Teď už ho má v náručí Kamelia Česarová. Vidíte v levém horním rohu to držení balónu. Tak. Jasné, že AS má obrovskou převahu. Kolmacová. Linariová. Haugová to myslela dobře na
Giacintiovou, ale ta uklouzla, nepokračovala dál, a tak Slavia získává míč. Jenomže tady je Alisa Bartoliová. Julianová, Lionová jde pořád po pravé straně, nicméně do cesty vstoupila Michala Kýrová, která se teď diví, protože se bude zahrávat rohový kop a ruce dostáhl i Karel Piták. No, mně se to moc nezdálo, já bych si dovol tvrdit, že to opravdu roh nebyl, ale to jen takhle na první dobrou od monitoru. Se můžeme podívat ještě na opakovaný záběr. No jasně. Tohle nemohl, nebo neměl být rohový kop. Teď musí Olivia Lukášová zase zasahovat, protože Giacintiová byla sama před brankářkou. A ten rohový kop byl dárkem od rozhodčí. Tam Haugová šla odvážně do souboje, hlavičkovala. Míč propadl a naštěstí Olivia Lukášová byla zase včas na správném místě. Běží 25. minuta utkání Ligy mistryň Slavia AS Řím 0-0. Lionová. Bartoliová. Kolmacová. Znovu Bartoliová. Lionová. No, vystřelila, udělala to velmi dobře. Olivia Lukášová trošku nechápe teď počin obrany Slávie, která nechala Lionovou projít, jako by se nechumelilo. No a ta vypálila. Hazovat bude AS. Míč se odrazil od Růžičkové, ale tenhle souboj s kapitánkou Bartolovou bolel. Nakonec asi více matadorku AS, která bude potřebovat ošetření. No asi problémy s kolenem, jestli dobře vidím. Tam obě dvě hráčky do sebe brnkly nohama a mám pocit, že to více odneslo koleno kapitánky italského celku. Asi to bude chtít obstřik. Bartoliová musí za postranní čáru. V této pauze je její koleno ještě ledováno. Haugová si nabíhá, ale ta přihrávka nakonec trefila Šlajsovou. Šurnovská. Dobře zapracovala Elena Linariová. Více než 45 zápasů za italský národní tým má za sebou tato fotbalistka. Ale Veselá může zaútočit. Šlajsová. Mazovat nakonec budou domácí. Také Gabriela Šlajsová utrpěla ošklivé zranění na zápase národního týmu v Anglii. Od té doby absentovala, ale v minulém utkání v pátek v Wolfsburgu už nastoupila na část zápasu. Kýrová. Tereza Kožárová nemohla jít do balonu, protože
by využila svého předchozího offsideového postavení. Tohle by mělo být na žlutou kartu. No, tak některá rozhodnutí v lize mistryně, ale není to jenom tento zápas. No, tak tohle jasně držení ze zadu, za to by se měla dávat žlutá karta. Tak některá ta rozhodnutí nejsou taková, aby padaly žluté karty. Někdy jsou rozhodčí hodně benevolentní. Dobrý balón od Šurnovské. A to byl pokus Simony Necidové, která hlavičkovala nakonec vedle. Rozhodně to nebyl špatný náběh ze strany Slávie. Ne jenom Simona Necidová, ale byly tam ještě další hráčky v náběhu, které strhly bránící fotbalistky. Takže z toho vznikla tahle šance, možnost, jak dát gól. Haviová. A Haviová si pohrála s Veselou, ale nakonec byla odstavena. Tak ta poslední klička už jí nevyšla. A Denisa Veselá může jít dopředu, ale balon přidržela až moc dlouho. A to je problém některých fotbalistek, že by potřebovali včas přepnout a přihrát, zbavit se míče. Růžičková, ta hraje výborně v tomto ohledu. Co teď? Hraje se dál. No, taky se přitvrzuje. Vidíme další faul. Tentokrát se na zemi ocitla Bartovičová. No, tohle byl odvážný skluz. No, Slovinky Kramžarové. A Michala Kýrová dostala pořádně naloženo. Šlajsová. Ale prohrála sprinterský souboj s Linariovou. Dobrý balón. Tam skákala Tereza Kužárová. Šurnovská. Teď musí zpátky Tenkrátová, která přišla o míč. Tady je Beneta Lionová. Tentokrát výborně ocentrovala a velká šance. 1-0 pro AS. Ve 32. minutě Valentina Giacintiová skóruje. Tady je radost na lavičce římského celku. A podíváme se ještě jednou na tenhle rychlý protiútok, který šel proti čtyřem obránkyním Slávie. Tam výborně ještě vrátila míč zpátky Sofie Haugová. No a Giacintiová zakončovala. Měla to na dlouhou nohu, ale možná pro ní dobře, protože se zrovna trefila do protipohybu brankářky Olivie Lukášové. Je to její čtvrtý gól v základní skupině Ligy mistryň, druhý proti Slávě. Jenom připomenu, že se ho dočkala proti Slávě dříve než v tom posledním vzájemném zápase. Tam to bylo v 62. minutě v Itálii, kdy rozhodla jediným gólem o vítězství AS. Teď je to podstatně dříve, už ve 31. minutě, no a Slávia musí změnit trošičku strategii, pokud se pomýšlet na přijatelný výsledek, protože tohle je obrovská škoda. Předtím, když útočili hráčky AS, tak to vždy bylo do plné obrany a teď obrana nefungovala tak asi, jak by měla. Haugová.
Kolmacová. A teď se už balon kutálí do autu. Úsměv od ucha k uchu Giacintiové je pochopitelný. Necidová, ale špatně přihrála. To jsou takové ty drobné ztráty zbytečné, které pak stojí hodně sil. V souběžně hraném zápase skupiny B vyhrává zatím Wolfsburg na půdě St. Peltonu 1-0, takže vlastně to pořadí v tabulce se nemění. První zůstává Wolfsburg, druhý je AS Řím, třetí St. Pelton a čtvrtá Slavia. A znovu teď bude muset zasahovat Olivia Lukášová, ale tohle nebylo nic složitého. AS hraje hodně do stran, dává dlouhé balony. Je to trošičku něco jiného, než předváděl Wolfsburg. Kolmacová veselá pokračuje dál, ale ta přihrávka nebyla úplně nejpřesnější na Šlajsovou, která se zase ocitla na výletě a teď Slavia musí zpátky. Uvidíme, jestli to náhodou nebude mávaný offside. Zatím Giacintiová může pokračovat dál, vypálila. Lukášová šla na zem a předvedla důležitý zákrok. Znovu hlavičkový pokus, je to tyč. Olivia Lukášová si podívala za sebe, další takový nemastný, neslaný pokus, který byl ale tečovaný. Bude to rohový kop, tak se podívejme ještě jednou. Giacintiová i hlavou ohrozila Olivii Lukášovou, trefila tyč. Další velká šance pro římský celek. Julianová, její rohový kop. Nebylo to vůbec špatné a je to i zakončení 2-0. A tenhle roh nedokázali hráčky Slávě ubránit ve 37. minutě. Skvěle kopnutý roh. A Beata Kolmacová dostává gratulace od svých spoluhráček. A měla čas si srovnat mířidla, udělat dva kroky dozadu, aby dobře hlavičkovala. Teď Olivia Lukášová marně skákala. Velká chyba při bránění, standardní situace. Třicetiletá švédská obránkyně se tady prosazuje v svém druhém vystoupení v lize mistryň. Do Říma přišla loni z Hakenu. A znovu balon do stran. Tam se střetly dvě hráčky. Jedna z každé strany rána teď do boční sítě byla tečována. Tady je Julianová. Ne, tak to se omlouvám, je to Benedetta Lianová.
která zakončovala. No a při tom pokusu se ještě střetla se Simonou Necidovou a teď tedy se bude zahrávat rohový kop a musíme si vzpomenout na to, co se stalo před minutou. Protože Beata Kolmacová už je znovu připravena v pokutovém území. A velmi podobně rozehraný rohový kop a znovu tam byla 27 na zádech, která vypálila nebo zkusila zakončit Beata Kolmacová. Teď to Slavia přežila. Tady sledujeme ten předchozí rohový kop, kde se dokázala prosadit absolutně volná hráčka při standardce. To by se stávat nemělo. Tak teď Slavia může zaútočit. Růžičková. Já si myslím, že tohle bylo v pořádku. Růžičková věděla, že s ní běží v tandemu Michaela Kýrová, ale ta už pak dál nepokračovala. Škoda. Viděli jste statistiku přihrávek. A stejně jako AS Řím, tak i Wolfsburg odskakuje od St. Peltonu o 2 góly. Vede 2-0. Bartoliva diriguje své spoluhráčky při bránění, to je pochopitelné jako kapitánka a taky pilíř obrany římského týmu. Kýrová. Tohle je velké sousto pro Růžičkovou. Kýnová. Tady je Šurnovská. Ano, tohle vymyslela dobře Martina Šurnovská, ještě Šlajsová, ale balon jí odskočil a tak dopředu zase můžou hráčky v tmavých dresech. Julianová. Haugová, ta nehrála, aby nevystavila svůj tým do offsideu. Kristina Růžičková zabojovala. Za malou chvíli se už bude chýlit poločas ke svému konci. Teklo to jako voda, Slavia prohrává bohužel o 2 góly, 0-2. Česarová brance zatím nemusela vůbec zasahovat a má to hodně usnadněné v první půli. Od Terezy Kožárové se míč odrazil do autu.
Haugová. Giacintiová. Ale teď už hraje veselá. A balon si říká Šlajsová. No, ona ho chtěla, ale taky Linářová viděla už dopředu, co se bude dít, a skvěle tam zakročila. Teď hlavní rozhodčí na chvilinku přerušila hru, ale kontrolovat zdravotní stav Bartovičové. Pár nepřesností na obou stranách, balon odskakuje do autu. I v tomto případě. Haugová. Bartoliová. Lionová. Julianová. S tímhle Lokášová nebude mít žádnou práci, ale znovu teď AS Řím ukazuje, v čem je jeho největší síla. A jsou to kraje záložní řady. Kolmacová, Linářová. Háviová. Nastavuje se jedna minuta v momentě, kdy hlabičkovala Sofie Haugová. Balon trefil Bartovičovou. Denisa Tenkrátová už je zvyklá na velké zápasy. Svoje si odpracovala minulý týden ve Wolfsburku. Růžičková. Ne, tak to je Michala Kýrová, to se opravuji. No a neudělalo to dobře. Tereza Kožárová stojí, ukazuje do nohy a balon mě přeletí. Co na plat? Končí první poločas. Poločas, kdy se trefila tato fotbalistka Giacintiová, dala gól po půl hodině na 1-0 a druhý přidala Beata Kolmacová. No a nedalo to až tak velkou práci překonat obranu Slávie, která inkasovala dvakrát. A zejména ten druhý gól z druhého kopu byl z těch laciných. Dnem už se rozhnívají vánoční tóny. Za dva dny je tu Štědrý den, ale teď hráčky Slávie si nenadělili zatím dobrý průběžný výsledek, protože tady je to skóre 0-2, 32. minuta. Giacintiová, 37. minuta, Kolmacová. Podíváme se ještě na statistiky tohoto zápasu, jestli nám je režie nabídne. Tam ještě v rozhovoru Olivie Lukášová u poslední čáry, která jako jedna z posledních hráček opouští trávník. A na to, že hostující celek nenastupuje v té nejsilnější sestavě, tak zatím vede a vede naprosto zaslouženě, protože byl aktivnější, vytvořil si více střeleckých možností. Tady vidíme, jak to vypadá se statistikami tohoto utkání. Nakonec držení míče 60%,
na straně AS Řím, 5 rohových kopů, 0 střel na brány, to je od Slávie opravdu tristní bilance, takže už tu máme i s tím minulým zápasem s Wolfsburgem 3 poločasy, kdy Slávia nedokázala vystřelit na branku a AS Řím to zkusil 10krát v tomto utkání. Tedy po prvním poločase prohrává Slavia 0-2. So far, do you enjoy the game so far? 2-0. Yeah, we do enjoy. I think we have the game under control, but maybe we have to keep the pace up a little bit on the ball for the second half. There was a lot of patience from you. You were waiting for your chances, running against Slavia defensive block. There was the tactics they are running against Slavia defense, but you waited for the chances and yeah, we have to be patient and not give away the ball too easy. I mean, we're in charge of the ball and just wait for the chances to come. So have the patience. But can you tell us about your goal? You are defender. Yeah, a good ball from Mano. So I just tried to time it and put it in with the head. What do you expect from the second half? Would it be the same game, same pattern? Yeah, I think we should just keep it up. Maybe, like I said before, keep the pace a little bit higher on the ball and be patient and waiting for the chances to come. Thank you very much. Thank you. Some Christmas traditions we can't live without. And then there are new ones like... Football. Wow. So this festive season... Give me football. Pass the salt, please. Oh, Jesus has put it on a plate for her. I'll see you in a bit. You're actually crazy. Chase. Matty Trinogorjevic takes it in a stride, and that is a wonderful finish. Barcelona beginning to enjoy themselves now in this second half. Ana Maria Trinogorjevic gets in on the act. Took a deflection, a lovely first touch, and how about that for a second? Cheaper to Bronze. Bronze finds Pina, and Pina finds the bottom corner. And Barcelona do have their second goal before half time. Claudio Pina with a neat finish. A knockout blow before the break.
and they pull one back. That's a brilliant effort, an absolutely belting goal. In the scheme of things, it might not mean much, but Benfica have something to show for their efforts, and Silva has scored an absolute bullet. Benfica, fast, alert, first to the ball, and when it came to Silva, she knew exactly what she was doing. Well, she's still full of running. And up there on her own. Chloe Lacasse going alone. And that was a really fine goal. It's her seventh goal in the Champions League this season. And she won't have scored too many better than that one. Ball in. Simon finds Stanway. Another shot. Oh, this time it goes in. And that is the fourth goal of the game as we head into injury time. And it is Landenberger. Fresh off the bench. I'll see you in a bit. You're actually crazy. Peggy 18. Jsme zpátky v pražském Arenu, kde po prvním poločase Slavia Praha prohrává s AS Řím 0-2. V posledním zápase Ligy mistryň pro Slavii v této sezóně to je věc jasná a také daná, která byla před tímto zápasem. Je škoda, že Slavia inkasovala dvakrát, měla by hodně přidat dopředu, teď už není na co čekat, měla by být odvážnější a asi je jedno, jestli to skončí 1-2, 0-2 nebo třeba i 1-3, teď už může třeba i ta taktika jít stranou. Slavistky zatím nevystřelili na bránu v tomto utkání, 21 pokusů jsme napočítali ze strany AS Řím, 10 pokusů na branku. Je to ještě více
útočné ze strany soupeře, než to bylo ve Wolfsburku, kdy Slavia vlastně nepřekočila skoro polovinu. Tady už se dostala i do jedné střelecké příležitosti, kdy rána byla zblokovaná a škoda, že neprošla. Ale jinak zatím nic moc. Tady vidíme ty golové situace, první branku utkání, kterou vstřelila Valentina Giacintiová. Haugová takto přihrávala a Olivia Lukášová pak už byla krátká. Tady chyba při bránění, odskočila si stoperka Švédka Kolmacová a takto po rohu skórovala hlavou k tyči a Slavia tak prohrává od 37. minuty 0-2. Na hrací ploše se ještě rozcvičují náhradnice. Také se tam kontroluje ten trávník, jestli nedostal zabrat, ale vypadá to všechno v pořádku. A teď už nastupují hráčky AS Řím, které, jak to vypadá, obsadí druhé místo v tabulce, protože Wolfsburg vede na půdě St. Peltonu už 3-0 po poločase. A Slavia zůstane poslední v tabulce. Tímto vlastně sezóna v Evropě pro české kluby končí a budeme zvědavi na příští rok, rok 2023, jestli se zase nějaký český klub, český celek dostane do základní skupiny Ligy mistryň. Teď už je všechno připraveno, jak se zdá, k tomu, aby rozhodčí toto utkání Lizy van der Helmová z Nizozemska zahájila druhý poločas. Vypadá to, že se bude střídat. Připravená je Nekesa, která tedy ještě trošku pozdrží začátek druhého poločasu. A odchází, nebo odešla Tereza Kužádová. Tak, jestli jsem dobře viděl tu červenou 27. Takže změna na hrotu útoku. Druhý poločas začal. Bartoliová. Linářová byla volná, ale tenhle balón Háviová stihnout nemůže. Tady je potvrzeno střídání. Lukášová, Tenkrátová, Kínová se k míči nedostala. Co Michaela Kýrová, dává balón dopředu, tam je Růžičková, nicméně i Bartoliová ukazuje, že ve svých letech je strašně rychlou fotbalistkou. Lioniová, tohle není offside, teď už asi je. Ta přihrávka měla jít dříve. Naštěstí nepřišla. Tak to gesto bylo jasné, Olivě Lukášové, tak kam to pošlu, zatím nevím. Hlavně, že dopředu. Růžičková, Veselá. Tam si myslím, že Denisa Veselá faulovala. Bylo tam lehké držení a změna i na straně AS Řím. Ne, Klaudia Čikotyová je na trávníku. Tohle bylo s faulem na Julianovou. Tady se střetly dvě desítky, tedy
Julianová a 20. Jana Bartovičová, no, ostře tam. Zajela do soupeřky kapitánka Slavie, byla pozdě v souboji. A tak se bude bránit teď Slavia proti přímému kopu. Je tam Bernadeta Lionová a také Julianová. Tak je to bohužel třetí gól, znovu ze standardní situace a prosazuje se Lena Linariová ve 48. minutě, tahle 28-letá obránkyně se trefila k tyči, no nebyla to žádná pumelice, byla to přesně mířená střela. Tak se ještě můžeme podívat, jak jsou ty náběhy při standardkách velmi dobře zvládnuté. Tenkrátová, Veselá, Nekesa, všechny tři hráčky nechali za sebou Lenu Linariovou, která dává gól na 3-0. Tak to byl rychlý start. Druhý gól v lize mistryní ve skupině. Rychlý start do druhého poločasu podání hostujícího celku. Jaká bude odpověď Slávie? Růžičková, Veselá. Kýrová. Ale Lianová utržela ještě míč. Vytvořila velkou rychlost a stihla balon před čárou, teď dobrá přihrávka. Giacintiová. Augová se k míči nedostala. Augová, přetažený míč. Beneta Lianová. Má tam Bartoliovou. Vrátila se Nekesa. A zvat bude Slavia. Tak to, co se dařilo v tom předchozím souboji proti Wolfsburku, to znamená bránění standardních situací, zhuštěný prostor ve vápně, to dneska nevidíme ze strany Slávie. Bartovičová. A po ní Bartolová na chvíli, Linariová. Haviová a dobrý náběh a teď už se otevírala obrana Slávie, ale Simona Necidová velmi dobře zakročila. No tahle patička nevyšla a tak se to bude valit zase na sešívané. Nicméně i přichází drobný nedostatek na straně AS. Linariová, Haugová ještě si zpracovala míč. Bartovičová byla včas na správném místě. Tady jsme sledovali fakci Kristýnu Ružičkovou. Problémem je vlastně celého zápasu, že hráčky Slávie pořád přibírají balón zády k brance a nedokáží a nemají čas se otočit s míčem. Jako v tomto případě, když se tak stane, tak
okamžitě už je u hráčky Slavie minimálně jedna fotbalistka v tmavém a to je pak problém, když chcete tvořit hru, když chcete něco vymyslet. Šurnovská, ale teď akce pokračuje, Dža Kintiová. Haugová vypálila, no už to vypadalo, že jsem se doval rozhodčí, jestli nezvedne praporek, ale ta ho nechala dole. To je až ten závěr akce, tam bychom byli zvědaví na přihrávku, na moment přihrávky. Akce byla dokončena, Haugová nakonec střílela levou, trefila půlční síť. Bartoliová, Linarijová, zahraje si i brankářka Česarová. No a teď Slavia trošku vysunula obranu dopředu, posunula se. A třeba i na to čeká, ale i AS, když se otevře obrana. Kýrová zachytává balon. Špatná kombinace a Haugová přihrává, jenomže tam se vrátila Kýrová a sebrala míč Dža Kintiové. Růžičková to nestihne, protože Česarová byla včas na správném místě, vyběhla, odpálila balón. Tak teď Háviová. Nevím, co se stalo, jestli to bylo špatně technicky vhozeno, nebo z jiného místa, každopádně míč má Slavia. Nekesa. Slavii dopředu nevychází vůbec nic. A tak tato obraná trojka, protože AS Řím nastoupil střičnou obranou proti Slavii, vlastně nemá žádnou práci. Maneta Lionová si hodně dovolila. Byla faulována. A je to velký boj se soupeřem, který nevychází Slavia. Když už to vypadá, že se zvedala, tak vždy inkasovala. No a teď naposledy inkasovala hned na začátku druhého poločasu. Z toho nezaprší. Tohle nebude žádné nebezpečí pro Olivii Lukášovou, která tak může v pohodě rozehrávat. Kýrová. Haugová teď už je v golové situaci, no a místo přihrávky přestřeluje branku. Tohle norská útočnice přepálila. Bylo jasné, že chtěla zakončovat, ale zvolila špatné řešení. Tam se nabízela možnost a přihrávky před prázdnou branku, kde už namíhaly spoluhráčky Julianová, Dža Kintiová a spol. Martina Šurovská
dokázala odebrat balón a ještě ho získat. Diváci jí zatleskali. Tenkrátová. Problém je to, že to vypadá, že hráčky římského celku jsou na každém postě rychlejší. Tenkrátová se k míči dostala. Kínová, no ale faulovala. Ponechaná výhoda. Já si myslím, že tohle toho určitě musí být na žlutou kartu. Tady je Háviová. Dává si balon napravu a může vypálit a netrefila. Čtvrtý gól. Míč má Lukášová. Je to taková záhra, jak se k ní nakonec balon dostal. Ale tohle byla další krásná akce italského celku. Offside. My se určitě vrátíme k té předchozí situaci. A další šanci soupeře. Tak rozehrávat se musí ještě jednou. No a tady se zase neudělila žlutá karta. A za ten předchozí faul, to by samozřejmě měla být jasná žlutá. Tady Háviová to udělala fantasticky. A Olivia Lukášová zase předvedla svůj extra třídu. Zatímco sledujeme opakované záběry, Růžičková v akci. Padá v pokutovém území, ale hraje se dál. Diváci se zlobí. A jak znám Karla Pitáka, tak ten by taky chtěl pokutový kop. Tenkrátová může jít dopředu. Ale to řešení nakonec přišlo hodně nepřesnou přihrávkou a dopředu tak naopak může jít soupeř. No, tak tohle byl tvrdý zásah. Hra se ale nepřerušuje. Linariová. Po ní Bartoliová. V předchozích zápase jsem měl možnost sledovat Alisu Bartoliovou. Více útočila. Hrála dopředu. Ale zhraje spíše na jistotu. Julianová. Kolmacová, Linariová a Bartoliová. Teď Bartoliová dokázala ocentrovat. Tam byla Dana Bartovičová, velmi dobře postavená. Nekesa. No, Slavia jenom odevzdává balon. Kolmacová. Emilie Háviová. Denisa Veselá si pomohla rukama. Některá rozhodnutí rozhodčí jsou taková prazvláštní. Tohle Růžičková nevyhraje souboj s kapitánkou AS. Kotyová, ale i nepřesnost na straně AS Říma. Vidíme tam několik hráček, tady se ještě podíváme, ne, tak tohle bylo všechno asi v pořádku, ale několik hráček na střídání. Ale souboj Linariová, Ružičková byl čistý, tady Diana Bartovičová sestřila Háviovou.
tři hráčky na straně AS a dvě hráčky na straně Slávie půjdou do hry. Je Činotyová. Je toho docela dost. Dolů jde Činotyová, která byla zejména v prvním poločase hodně nebezpečná. Je Lazárová. Vidíme Franny Černou. No a řekl bych, že ještě jedna hráčka přijde na trávník. Ano, je to Petra Divišová. Takže Franny Černou už máme na hřišti, stejně jako Petru Divišovou. Jedna z nejstarších hráček na trávníku, 38 let. Teď musí jít do akce Michala Kýrová, udělat to znamenitě. Offside, ve kterém byla Sofie Haugová, nepohlídala si svoji pozici. Trávníku by měla být i se 26. Mina Bergensenová, to je další norská fotbalistka. Byl ostrý zákrok, ale hraje se dál. Nizozemská sudí nepíská v 66. minutě. Tady je Lazárová. Španělská fotbalistka. No, Simona Necidová, jak trefila balón, tak z té setrvačnosti pak ještě trefila i Lazárovou. Na hřišti tedy už nejsou Šudnovská se Šlajsovou, jak to asi předpovídal Karel Piták. Není to na 90 minut. Martina Šudnovská se snažila, ale musíme říci, že to rozhodně nebylo ono. Ale klobouk dolů, jak se rychle dala po zranění jako dokupy, stejně jako Gabriela Šlajsová. Tohle byl zákrok posouzený jako faul na Franny Černou. Tady faulovala ta střídející fotbalistka Činotyová. Teď Slavia má možnost zahrávat taky standardní situaci.
Franě Černá připouštila balon za sebe. Vazuje Vanessa Veselá. Nekes asi ukazuje, že to chce do nohy, taky míč dostává. Divišová. Míč se k Černé nedostal. Ještě Nekesa, ale ta ho nedokázala dostat na zem. Kramžarová a teď už Lianová na pravé straně, tak jak jsme ji viděli i v prvním poločase, i ve druhé půli dokáže potáhnout míč. Divišová se k balonu nedostala, má dostatek sil. Bartoliová. Balonu je nejblíže obránkyně ze Švédska Kulmacová, faulovala Růžičková. Hráčky AS jsou skvěle fyzicky vybaveny. Veselá, ale tenkrátová nespracovala balon. Činotyová. Linariová. No to, že se prosídila řada fotbalistek na trávníku, samozřejmě bude chvíli trvat zase, než naberou hráčky to správné tempo, než se sehrají v kombinacích. Tady panuje spokojenost zatím s průběhem zápasu. Čekal jsem tedy větší boj, vyrovnanější zápas. Simona Necidová teď zase musí rychle zpátky. Nogová už stala a bude pokračovat dopředu. Balonu je připravena Benedetta Lionová. Ještě tam je Landströmová vlevo, švédská fotbalistka po levé ruce, ale nakonec se rozhodla Lionová vypálit. Proč ne? Olivie Lukášová byla připravená. Tak z tribun fanoušci zakřičeli ruka, ale hraje se dál. Olivie Lukášová si poradila s touhle akcí. Nekesa. Ale teď už hrají hráčky v tmavých dresech. Činatyová. Činatyová, tam si nabíhá Landströmová a nedokáže dostat balon, protože tohle byl dobrý obranný zákrok Divišové, která si počkala na přihrávku. Ještě Veselá, Divišová. Tenkrátová.
Kinová získává míč a dává ho na pravou stranu a tady se otevírá prostor pro Veselou. Nabíhá si tam Franny Černá, je tam taky Nekesa v pokutovém území. Franny Černá bude hlavičkovat, byla lehce přistrčena ze zadu. Nakonec to bylo v pádu, v záklonu, ale můžeme si připsat střelecký okamžik konečně ve druhém poločase. Pohledná akce Veselé a tady Černá, no... Bartolová ji naremplovala, možná trošku ramenem, rukou, bokem vyvedla Černou z rovnováhy a ta neměla prostor k přesnému zakončení. Hraje se dál, míč ještě byl ve hře. Nekesa, Černá, Veselá. Veselá vystřelila, míč byl zblokovaný, tam je Nekesa, Michala Kýrová. Škoda, že prostě balon nejde na branku. Že už když slávistka ocitne nějaké palebné možnosti, tak nakonec toho nic není. A vlastně Česárová ještě nemusela za celých, nevím, odehraných 74 minuty zasahovat pořádně. Franny Černá, Nekesa, posílá balon na levou, tady je Růžičková, tak Kristýno. Růžičková vystřelila a Česárová musí teď už do práce. Kristýna Růžičková si navedla balon na pravou nohu a vypálila. Počkala se ještě na pohyb Bartoliové. Ale tady zapracovala i Nekesa velmi dobře. Nezišnou přihrávkou doleva. Žára Gregiová. Divišová. Ale tohle asi vyřešit lépe nemohla, protože postupovala sama a proti ní byly čtyři hráčky Římského klubu. Do konce utkání přibližně 15 minut plus nějaké to nastavení. Slavia pořád prohrává v tomto utkání o 3 góly. Teď se zase musí bránit téhle střele, která jde nakonec ale vedle. Zara Kramžerová, slovinská fotbalistka. Vypálila levačkou. Jestli dobře vidím, tak na trávníku je s číslem 20 Giada Gregiová. Toho je tedy další střídání a zatím nikde oficiálně ještě není zaneseno, ani na stránkách tohoto zápasu, tak to asi režii uniklo.
Tohle bude právě balón pro Olivii Lukášovou. Diváci, kteří přišli do Edenu, tak se starají celý zápas o fotbalovou atmosféru. Hauková, Alinářová, Kolmacová a Bartoliová. Norma Čienetová. Tak balon lépe poslouchá hráčky italského celku. Lenstrémová. Ale tady už je Nekesa, tak co předvede tahle fotbalistka, dává balon doleva. Lužičková dál nemůže. Chytla jí křeč. Ale římský celek dál útočí. Haugová zakončuje, nicméně byl pískaný offside. No a teď se dostává do křížku s Janou Bartovičovou, ta si nenechá nic líbit. Asi se bude muset čekat, protože jestli opravdu Kristýna Žičková má problémy, tak se čeká na možné ušetření. Tady ještě jednou nesvár těchto dvou fotbalistek. Haugová pořádně otrávila teď kapitánku Slávie a Bartovičová ji odstrčila. No, Kristýna Ružičková toho naběhala opravdu dost v tomto utkání. Ještě jeden slot pro střídání. Odchází Haugová. Na trávníku je Anastasia Fararová. Ještě jsem viděl slovinskou fotbalistku 18-letou Ninu Kajsbaovou s číslem 21, která půjde do útoku místo Haugové. Tady je Gregiová. No, udělal si prostor a nakonec jí střela vůbec nesedla. Simona Necidová jako předposlední instance teď zabránila centru, který už šel před branku. A tady je Kristýna Růžičková, která tedy nakonec střídá. Režie se teď vrací k situaci, která vedla k tomu střídání. Tady už to prostě nešlo. Už to je moc na tuhle fotbalistku. Místo ní přišla Abrahamsonová.
No a ostudu Slavia v lize mistryně rozhodně neudělala. Získala 2 body. V Římě hrála více než vyrovnaný zápas. Trošičku odlišný od tohoto utkání. Dlouho tam držela remízový stav, inkasovala v 62. minutě. Tady vlastně Slavia poměrně rychle inkasovala, tedy po půl hodině. A pak už i ten vstup do druhého poločasu nevyšel. Kínová, Nekesa se k lavice nedostala. Divišová. Bude to rohový kop nebo odkop obranky? Tak nakonec to vypadá, že Petra Divišová se ještě míče nepatrně dotkla a je tedy z toho odkop obranky Česárové, která ve druhém poločase musela řešit jednu velkou nebezpečnou střelu, kterou vyslala právě Kristina Růžičková. Landströmová, ale míč proklouzl autu, Veselá už hodila, Divišová. No, ta přinesla na trávník velkou kvalitu. Znovu Divišová. Veselá, Divišová. Tahle akce Slavie je dobrá, zakončení Franny Černá. Ale míč šel hodně vedle, ještě je Petra Divišová. Veselá, Franny Černá hlavičku je Nekesa. Kýrová v záklonu pálí nad. Ale Michaela Kýrová si může připsat čárku do statistik. V závěru utkání. Tak tahle akce Slavě byla povedená. A jenom škoda, jak už samozřejmě jsem říkal před zápasem, že nemohla nastoupit Tereza Kličiříková a s Terezou Ševěčkovou do tohoto utkání, že jsou zraněné. Chtěli bych vidět Slavě v plné síle se všemi hráčkami základního kádru, základní sestavy, jak by to vypadalo třeba v tomto utkání. Tenkrátová. No a další střelecký pokus z dálky kryje golmanka Kamely a Česarová. Byla připravena, utyče. Landströmová, ale přišla o balón, znovu Veselá. Tak ten závěr zápasu je ve znamení ofenzivy Slavie. Žlutá karta pro Franny Černou za možná přehnaný důraz. Ještě to tam schytala od Bartilové. Omlouvá se česká fotbalistka a reprezentantka za to, jak si dovolila na Bartoliovou. Odchází Kínová a ještě se 14. dostává možnost Lucie Bendová na závěr zápasu. Právě Bendová poprvé u balonu. Michaela Kýrová. Černá. Nekesa. Ne. Nedokázala už vystřelit. Výborně se teď vrátila Giada Greggiová. A jde zase dopředu. Kajzbaová, ale její cesta skončila na Simoně Necidové, tak naopak ještě pokračuje. Tak teď nevím, co si vybrala rozhodčí jako faul. Bude se kopat proti Slávy. Tady Činutová ještě s Lasárovou diskutují. Tak se podíváme. No, tady to ale byl faul na Michalu Kýrovou.
posouzeno než Olivie Lukášová. Teď si musí postavit zeď. Trošku jinak posouzeno, než jak bych to viděl já. Tak kolik lidí do zdi? Braneta Lionová a nebo Linariová, tak vypadá to na 18. Lianovou, která bude střílet. Je to tak, tenhle pokus, ale jde do míst, kde stála Olivia Lukášová a navíc ještě mimo, a tak zatím je to pořád jen 3-0 ve prospěch AS. A zajímavý zápas je k vidění v Rakousku St. Peltonu, kde už padlo 10 gólů v poslední minutě utkání. Wolfsburg vede rozdílem 3-3, 8-2, to je neskutečný výsledek. Tam opravdu každou minutu nebo dvě minuty v závěru zápasu padají góly. Tady ale ne, tady se na gól v závěru utkání čeká a věřme, že ho třeba dá Slavia, že se rozloučí s ligovou mistryň, vstřeleným gólem. Má k tomu k dispozici rohový kop. A dobře zahraná standardka a zase zblokovaná střela. Bartovičová to zkoušela. Pokolikáté už v tomto utkání. Diana Bartovičová znovu u balonu. Mendová, Kýrová. No a teď musí Slavia zase zpátky dozadu, protože tady už se řítí. No, neřítí se další gól. Žádá Gređová. Ne, tak to byla, to se omlouvám, Lazárová. S 29. Španělská fotbalistka. Jen jedna minuta se nastavuje. To je obrovský rozdíl třeba oproti tomu, co jsme byli svědky vidět na nedávném světovém šampionátu v Kataru, kdy se vlastně za každé střídání pomalu přidávala minuta a jsme byli svědky nastavených 9-10 minut v každém poločase. Tady jenom jedna minuta a to, že těch prostojů jsme v Edenu viděli docela dost a snad ještě uvidíme jednu standardku. Nebude to out nakonec, nebude to rohový kop. Lináriová ještě zachránila tuhle situaci. Nekesa. Dibišová ocentrovala, Černá pouští balon za sebe, ale Slávy nebude přáno v tomto utkání. Jeden z dalších žlutých faulů. Teď to je zajímavé, žlutá karta přichází pro Tenkrátovou, ale třeba dva, tři fauly podobné sudí z Nizozemska pustila v průběhu zápasu. Tady rozhodně není co řešit, to je jasný faul na žlutou kartu. Tak tohle podle rozhodčí bylo v pořádku. Já jsem zvědavý třeba na nějaký opakovaný záběr, jestli ještě přijde, protože už se opravdu blíží konec tohoto duelu. Kýrová. Tak je dost možné, že rozhodčí se porouchaly hodinky. A
Nekesa, ale balon už je v autu. Tak oficiálně je nastavena jedna minuta, ale nakonec se nastavuje ještě více. Možná, že to byla špatná informace do režie o čtvrté rozhodčí. Wolfsburg vyhrál na půdě Salpetnu 8-2 a je jasné, že postoupí do další fáze Ligy mistryň. Z této skupiny, ze skupiny B, z prvního místa, ze druhého půjde Wolfsburg. Ze druhého půjde právě AS Řím. Kesbová a Bartovičová ještě odvrátila na rohový kop. Tak nakonec je opraveno, nastavují se přeci jen 4 minuty. Tak grafika opravila to, co tam bylo napsáno předtím, proto se ještě hraje a bude zahrávat rohový kop. Lukášová se naposledy dotkla balonu a Slavia ukončuje svoji pouť v Lize mistryň porážkou 0-3 doma s AS Řím. Diváci děkují hráčkám Slavie. Olivia Lukášová, asi nejvýraznější postava Slavie nejen v dnešním utkání, ale v celé skupině Ligy mistryň a hlavně i v kvalifikaci, kdy to prostě stálo na ní. Olivia Lukášová byla tady ústřední postavou Slavie a jak už jsem říkal, velká škoda, že vlastně hráčky v sešívaném dresu nebyly vždy v kompletním složení, vždy někdo byl zraněný. Teď Tereza Krejčíříková i Tereza Ševěčková. My přejeme Slávy těmto hráčkám, aby se dali přes zimu, přes zimní přestávku dokupy. Slávy čeká náročné jaro, bude tady dohrávka základní části, pak nadstavová část, domácí pohár. Souboj se Spartou o titul, který je otevřený. Tady sledujeme Valentinu Giacintiovou, která vstřelila 4 góly v Lize mistryň. Dnes skorovala, otevírala toto utkání. Druhý gól pak přidala Beata Kolmacová. No a trefila se i Linariová. Tady jsou hráčky v tmavých dresech. A AS Řím tedy vyhrál nad českým týmem v této sezóně i čtvrtý zápas. Připomenu, že dvakrát porazil Spartu, dvakrát porazil Lize mistryň Slávy. A Slávia nemá dobré vzpomínky na italské celky. Když tu třeba hrála Fiorentina, tak to byl nešťastný zápas, kdy Slavia prohrála góly v nastavení a nedostala se do Ligy mistryň v další fázi. Tohle jsou závěrečné statistiky utkání. Střely na branku 14-2. A celkem na střely 34-13. To je podobné číslo jako na půdě Wolfsburku, akorát, že Slavia to zkusila 13krát, ale jenom 2krát mířili střely na branku. To je ode mne všechno, ještě se za malou chvíli můžete podívat na nejdůležitější momenty utkání. Já se s vámi loučím.